Strana 18, cvičení 3, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. A já si myslím, že o mnoho úhelnících jsme si toho řekli už dost v předcházejících videích, tak byste se o cvičení mohli pokusit nejdříve sami, přerušit si video, no a za chvíli se k tomu vrátíme a všechno si vysvětlíme a ukážeme řešení. Takže přerušte video a řešte. Tak máte opět puštěné video a jdeme na jednotlivá tvrzení. Kosodelník patří mezi různoběžníky. Tak představím si kosodelník. To je obdélník, který je takový našikmo. Takže, aby to byl kosodelník, tak musí mít protilehlé strany rovnoběžné. Ale jsou různě dlouhé ty sousední strany. Tohle je takový náčrtek kosodelníku, a já jsem říkal, že musí být ty protilehlé strany rovnoběžné, takže patří mezi rovnoběžníky a různoběžníky. Žádný křížek. Rovnoběžník může mít pět vrcholů. Tak tady vlastně nějaký rovnoběžník máme. A rovnoběžník má protilehlé strany rovnoběžné a patří mezi čtyřúhelníky A čtyři úhly to vlastně jsou čtyři vrcholy, takže rovnoběžník nemůže mít pět, vrcho, pět vrcholů. No, tak taky nic, žádný. Kosodelník má protější úhly pravé. Tak, no, když je to koso, kdyby tam byl pravý úhel, tak to je obdelník. A když je to koso, tak tam žádný pravý úhel není. Takže zase žádný křížek. Tady není snad nic pravdivého. Různoběžník nemůže být šestiúhelník. Takže počkat, různoběžník. Tam běžej protilehlé strany, různě běží, takže třeba takhle a potom třeba takhle. No a to jsou dvoj, dvojice různoběžných přímek a ty vytvoří jenom čtyřúhelník. Takže tady je napsáno, nemůže být konečně něco pravda. Ano, to může být jenom čtyřúhelník. Tak, jedeme dál. Rovnoběžník může být trojúhelník. No tak to už vůbec ne. Trojúhelník, čtyři úhly, aby to byly dvě dvojice protilehlých rovnoběžných stran. Takže zase nic. Trojúhelník může mít dva vnitřní úhly pravé. No, tak to bych chtěl vidět. Jeden pravý úhel, druhý je pravý úhel. No a aby to byl trojúhelník, tak to musí být uzavřená lomená čára. Jo, tak to taky není. No, tak jenom D. Je to tak? I vy jste to tak měli? A mám to dobře? Ano. No, tak fajn. Takže jsme si zopakovali hodně věcí okolo mnoho úhelníků.